Dobrý den. Rally na amerických akciových trzích pokračuje i po nástupu Donalda Trumpa do úřadu amerického prezidenta. Americké akciové indexy se v některých případech dostaly v posledních dnech na historická maxima. A vývoj sleduje makléř Patria Finance Jan Korb. Dobrý den. Akciové indexy, jak již bylo zmíněno, ve Spojených státech se pohybují u svých historických nebo lokálních maxim. Ty důvody, samozřejmě těch je několik, v poslední době hlavně se sentiment opírá o to, jakým způsobem bude pro akciové trhy prospěšný Donald Trump a jeho administrativa. Na druhou stranu jsou určitá fakta, která nelze úplně popírat. Je možné sledovat určitý vývoj během prvního měsíce, vždycky nového roku u indexu, a ten naznačuje, že pokud byl nějaký růstový vývoj ty předchozí týdny v závěru vždycky toho loňského roku a na ně navazoval i růst během ledna, že zhruba na přelomu ledna-února docházelo k určité korekci, ať už ziskové realizaci, případně i nějakému dočasné změně trendu. Je pravda, že tedy v tuto chvíli se blížíme právě k závěru toho prvního měsíce a může k takové situaci dojít, ačkoliv zatím takové náznaky třeba nejsou ani technické, ani fundamentální, ale přeci jenom bych varoval asi před takovým vývojem a nedoporučoval bych úplně intenzivně nastupovat do nějak dlouhodobě laděných pozic právě na konci toho prvního měsíce nového roku. Pokud se budeme zaměřovat především na index S&P 500, je vidět i, nebo dokresluje tu situaci samozřejmě i pokles výrazný úrovně volatility, která v podstatě popisuje to, jakým způsobem je stabilní ten růstový vývoj. Pohybujeme se zhruba u nějakých 3-4letých minim právě na úrovni volatility a to může naznačovat samozřejmě to, jednak to potvrzuje ten stabilní růstový vývoj, na druhou stranu takový ten prudký nárůst volatility by mohl být spojen s tím, že může dojít k nějaké změně toho trendu, který je teďka vlastně nastolený a sledoval bych mimo jiné právě tyto ukazatele, které mohou doprovázet případnou změnu ve vývoji. Co se týče určitého fundamentu v takovém tom nejzákladnějším ukazateli P/E, který se vztahuje často právě pro jednotlivé akcie, tak u akciového indexu S&P 500 ten ukazatel má také svůj význam. Ta hodnota ukazatele dosahuje v tuto chvíli zhruba nějakých 21,5, což v podstatě představuje zhruba nějakých 5 až 6 bodů nad úrovní průměru posledních 5 let. To samozřejmě hovoří o tom, že v tuto chvíli investoři jsou ochotni zaplatit za zisky generované akciemi v indexu S&P 500 na hodnotu toho indexu daleko více, než je obvyklý průměr. Samozřejmě opět to souvisí s takovým tím velmi silným optimismem navázaný na Donalda Trumpa a další faktory, ale na druhou stranu v okamžiku, kdy se index pohyboval relativně vysoko nebo na lokálních nebo historických maximech a přestože ta očekávání byla z hlediska generovaných zisků těch jednotlivých společností v indexu pozitivní, většinou právě docházelo následně v několika týdnech k relativně silné korekci, která potom našla právě nějaké fundamentální důvody. V tuto chvíli samozřejmě o nich můžeme spekulovat, ale může to být určité zklamání z Donalda Trumpa, případně změny v měnové politice Fedu, nebo i naopak její zpřísnění, tak jak se v podstatě i očekává. A tyto faktory by mohly potom posléze odůvodnit případnou korekci. Takže celkové vyznění, ano, teď jsme v relativně i technicky dobře popsaném růstovém trendu. Prozatím má stabilní parametry a všechno tak, jak má být, ale přesto bych byl spíše opatrný před tím otevírat nové pozice, spekulovat na nějaký stabilní růstový vývoj a spíše bych vyčkával na přelom ledna-února, jakým způsobem se budou trhy chovat a zda nedojde právě k tomu obratu nebo sestupu z těch současných maxim. Jane, díky za zhodnocení, za komentář. Výsledková sezóna ve Spojených státech běží dál a nový americký prezident teprve podrobněji představuje svoji politiku. Uvidíme, co přinesou příští týdny. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se zase brzy na viděnou.